Měsíc září byl v Ústeckém kraji měsícem náborů. Malé fotbalisty po 10 severočeských městech lákala atraktivní sportovní setkání přímo na fotbalových hřištích. A pokaždé za velkého zájmu malých sportovců. A to i v Lounech, kam přišly desítky dětí. Já si myslím, že tady v Lounech právě těch dětí je docela dost na ty podmínky, co tady máme. A to město není zas tak velký, a tak těch dětí máme v obsazených mužstev 7 mládežnických mužstev. Takže s mládeží jsem spokojený. Děti chodějí, samozřejmě vedení mužstev mi naplňuje tu moji představu a jsem hrozně spokojený i s podporou města a sponzorů, kteří jsou tady na Lounsku. Program patřil pohybovým aktivitám. Trenéři dětem představili fotbal jako sport, ve kterém nejde jen o práci s míčem, ale celkově o dobrou fyzickou kondici a radost z pohybu. A také jako sport, který dnes už není omezen jen na chlapce. Na trávníku se objevily i dívky a nikdo to nepovažoval za nic výjimečného. Máme jednu dívku, která nám chytá v mladších žákách, tak jsem s ní spokojený, výborný brankář. No a teď přišli dneska dvě, tak možná, že zapracujeme. Nikoho se nezbavujeme. Snažíme se všechny děti, protože každý dítě jsme rádi, že něco dělá. Měsíc náborů s koncem září v Ústeckém kraji skončil. U konce ale není nábor malých fotbalistů, takže rodiče s dětmi mohou i nadále kontaktovat své kluby v okolí. Protože budoucnost severočeského fotbalu začíná právě u těchto malých sportovců.